Mě ještě pobavilo, že jste si v lednu 2015 zaplatil billboardy na Slovensku, na kterých bylo napsáno vítejte v zemi korupce a klientelismu. Ano, ano. To je, jste měl nějaký beef prostě, se Slovenskem? To je drsný. Tam jsme provozovali, v danou chvíli šlo jenom autobusové linky. Autobusovou linku, kterou provozujete mezikrajsky, čili nemáte tam to krajské spojení, které vám můžou zakázat, ale nikdy vám nemůžou zakázat spojení Banská Bystrica, Nitra, Bratislava. To jsou tři kraje. Uh-huh. Kraje financují jenom v rámci svého kraje, nikoli, a každá linka v rámci kraje musí být dva body, nejenom jeden. A my jsme to už měli dostat a teď jsme se jenom zvěděli, že nám to nedají, protože dopravci s konkurencí se sešli u hejtmana, jmenoval se Freša, on tomu říkají župan, a u dalších hejtmanů a domluvili se, že nám to prostě nedají. Proti zákoně, jo? Byť tam má právo přijít každý a každý to dostat. A ti úředníci prostě se nám vysmáli, protože tak se s náma suďte. Mm-hmm. Jo? A my jsme už měli na to koupené autobusy, dokonce nabraný zaměstnance. A, takže já jsem vyvěsil tyhle ty billboardy a napsal jsem jména těch lidí, kteří za to přímo můžou. Čísla nebyly už. Tam nebyly. Tam nebyly, neměl jsem ani číslo. Kdyby tam byly. A to bylo to, čo. To bylo to, čo. A samozřejmě jako na Slovensku, kde ještě nedávno se lidé stříleli a bouchali auta, tak to byla velká věc. Jo. Všichni říkali, všichni věděli, že se na Slovensku krade, ale nikdo to ještě nenapsal na billboard, jo, mm-hmm. prostě, jo, takže to jsem tam byl opravdu Janošík. A to dokonce to šlo opravdu pořád o tu autobusovou linku, kde může jezdit každý, to je prostě. No tak jste tam měl jezdit i takže, přesto, ne? Takže já jsem nakonec vlastně to vyřešil tak, protože ta linka se jmenovala Bratislava, Nitra, Banská Bystrica. V tu chvíli žádáte Bratislavě a oni se ptají ti dalších krajů. A tak já jsem viděl, že v Banské Bystrice je člověk, který je nesystémový, nějaký Kotleba, ano, je to jako fašista, ale nekradl způsobem, nebyl součástí toho spolčení Ficového prostě na Slovensku. A tak jsem přišel za ním, jenom jsem mu řekl ten problém, prostě mám právo, abyste mi dali linku, kterou nazývám v tu chvíli Banská Bystrica, Nitra, Bratislava, a tím, jak se to prohodím, ten jenom jméno té linky, v tu chvíli jdu tam. On řekl, jasné, máte na to právo, dostanete to. Uh-huh. A tak jsme dostali tu linku, uh-huh. ale musel jsem jít za panem Kotlebou vyfotit se u autobusu, že jo. Tehdy, když jsem s panem Kotlebou, on opravdu respektoval zákon jako jedinej. Hmm. Opravdu, jako, protože mám pocit, že když je nějak někdo, buď lidi kradou a jsou prostě, dělají a podporují korupci, anebo jako on byl opravdu nacionalista, fašista nebo cokoliv, ale většinou nemá tu druhou úchylku, že by ještě u toho kradl. Jo? Prostě máte dva koníčky, obvykle máte jeden koníček, ne dva. Takže ano, fotka s ním mi taky jako nebyla úplně jako milá, protože ve chvíli, když jsem vylepil toho chovance, nebo nevychovance, a Sobotku na autobusy, tak oni přišli s tím, že se fotím s fašistou, že? Mm. Což taky není úplně správný, ale prostě on mi pomohl, tak přišel na rozjezd prvních autobusů. Ale to jste musel vědět, ne, když jste se fotil? Jo, jako ano, ale prostě. Já přece mu neřeknu, sice jste splnil zákon, pomohl jste mi, ale já se s vámi nevyfotím, protože jste fašon. Prostě to je nefér. Jo? Prostě on udělal povinnost státního úředníka nebo krajského úředníka do posledního písmene a zasloužil si fotku u nové moderní linky prostě z Banské Bystrice do Bratislavy. No a ono ten příběh není znám celý. Když jsme tu linku dostali, pak se snažili ten jeden dopravce proti nám jít a přes prokurátory, oni tam mají prokurátory, nám to snažit vzít, takže to bylo ještě další oplétačky velké. Nakonec jsme to všechno obhájili. No a najednou se nic nestalo a konkurence nesnížila počet spojů, protože měli jezdili prázdných autobusů a říkat, co oni chystají, co připravujou, jo? Koho uplatili. Jo? Najednou si mě zavolali z NAKA, Národná kriminální agentura, to je něco jako UOZ, mm-hmm. čili protimafiánská.
abych přijel za nima. A jsem říkal, jako oběť nebo zločinec? Říkal, to první, jako oběť. Jo, dobrý. No tak mi ukázali protokol, který bylo velmi drsné číst, že na mě byla objednána vražda. A oni od toho člověka, prostě. Jo, podle toho protokolu, od toho člověka, co mě tehdy vlastně nechtěl tam pustit, od toho autobusového konkurenta, a ten vrah se šel přiznat a měli v plánu, že ze mě udělají mrtvého, budu v novinách jako mrtvý, to mi připadalo jako vzrušující, předají se peníze a pak budu asi živej. Že jo. Jenže mezi tím na Slovensku za bílého dne vnitře toho vraha, toho ten, kdo mě měl zabít za 50 tisíc euro, to je z okolností stejná taxa, jakou byla objednána vražda Jana Kuciaka. Na to je ceník prostě na Slovensku. tak to šel se přiznat. Takže plánovali tamto předání. On měl kriminální minulost, ten údajný vrah. Nebo ten, kdo to měl spáchat. No a byl zastřelen samopalem za bílého dne v centru Nitry. Jo? Tohle se děje na Slovensku. Ten vrah, co... Ten, co se vlastně přiznal. Tak ho pak zastřelil. No, údajně na základě jiného kriminálního příběhu, abych se vůbec nedivil. Ale to je prostě Slovensko. Jo? Tam prostě... Tady v Česku vám ani nezapálí autobus, ani vám nedají do držky. Jo? Maximálně vás nemají rádi. Prostě jsme tady jakási západní, součást západního světa. A slovenské myšlení v tom podnikání je v tomhletom prostě, to jsou stále devadesátky, no byly tam devadesátky. Mhm. Ještě tohle je 6 let. Jo, stará věc, jo, takže a číst protokol, kde tělo Jančury za 50 tisíc euro zůstane pohozeno, anebo za 100 tisíc euro zakopáno a si úplně představuju, že kopu si vlastní hrob. Jo, tak to je prostě hrozný tohle to číst, jo, a tohle je prostě Slovensko. A samozřejmě to skončilo plichtou, protože to bylo ještě období Fica. Fico zrovna vnitře, to byl jako jeho brat, tam prostě to tam řídili. Takže samozřejmě nedošlo k žádný, byť ho zabili toho vraha, takže, ale měli jeho přiznání, takže mohli udělat přepadovku, sebrat je, přiškrtit je, jo, tak prostě bylo jenom podání vysvětlení. Ano, chtěli jsme zničit společnost, ale ne chtěli jsme zabít společnost, ale ne Jančuru jako osobu. Jo, takže takhle to šlo do plichty, ale pak jsem samozřejmě jako, věděl. Takže do plichty, takže oni jako byli osvobozeni. Nic se stalo, prostě jenom... Jako. Ale samozřejmě jsem věděl, přežil že... Přežil jste, ne? Tak to se stěžuje. Přesně tak, jako přesně tak. Samozřejmě v tu chvíli jsem věděl, že ten, kdo si to měl objednat, tak tím, jak to prasklo, tak myslím, že měl strach o můj život větší, než já, neboť kdyby se mi něco stalo, tak je pro ní podezřelý, že jo, takže... Jo, takže to je Slovensko. Vítejte na Slovensku. Mm-hmm. Bohužel, samozřejmě nádherný hory, nádherní lidé, ale já jsem to dokonce takhle komunikuju často médií na Slovensku. Nádherná krajina, ale skurvený stát. Protože krajina, čili země a stát jsou dvě různé věci. Že? Stát je zřízení a to je opravdu špatný. Teď tam byly samozřejmě jak smrt Jana Kuciaka a jeho přítelkyně Martiny, tak to Slovensko strašně změnilo a byla tady obrovská příležitost, že Slovensko se změní. A ono, jakmile Slovensko se změní a přichází tam dobrá vláda, vláda paní Radičové, byť tam byla krátce, tak udělala reformy. Jo, to registr smluv, o kterém tady Babiš se snažil prosadit, 3 roky mu to trvalo, než ukecal ČSSD a Lidovce, oni nechtěli. Tak oni to tam... se rozhodli a měli to za 14 dnů hotový. Protože chtěli, protože prostě je to správný. Jo. A registr smluv tam do dneška, protože Fico to nezrušil, protože Fico, když chce krást, tak chce krást pro sebe. I Putin chce krást pro sebe. On nechce, aby ostatní kradli. Takže i ten registr smluv transparentní je dobrý pro toho Fica i pro toho Putina, jo, aby si
ty biznis koncentroval k sobě, a ne, aby všichni kradli, protože ta země potom nefunguje. Takže samozřejmě přišel tam, vyhrál Matovič, který byl možná dobrý v opozici, ale úplně to zničil, prostě ten měl odstoupit dávno. A všechno se to tam rozbilo a teďka se vyhraje Fico a bude to horší, než to bylo, protože Fico už neudělá nikdy chybu, aby odstoupil, i kdyby tam vyvraždili celou vesnici. Jo? Prostě takovouhle chybu už neudělá. Pořád podporujete Andreje Babiše? Já jsem chtěl jenom veřejný zájem. Kriminální živly ovládali vládu. Jste měli bomby ve vlacích? Z toho důvodu jsme se ve SMS-kách poslali do prdele. Nepřemýšlel jste nad tím, že byste šel vy do politiky aktivně? Tě opravdu jim radím a píšu jim, co by měli udělat. Je potřeba zdaňovat bohatý. Je tady otázka, jestli pro vás byl velký problém příchod Flixboxu. To bylo fakt jako tragédie a najednou jsme byli měti špatní. Monopolisti. Nenarážíte tím náhodou na Leo Express? Ano, takže získali si svoji klientelu, takovou bych řekl hodně metrosexuální. Co se vám nelíbilo na rekonstrukci D1? ŘSD je zločinecká organizace. Před 10 lety to tak nebylo. Wow, to je jako celý příběh.